Kapitola 0 až 20b, strana 15. Co pak máme v prvním cvičení? Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Tak, budeme počítat, budeme spíš dopočítávat. Dvě, dvě. A kolik nám chybí do deseti? Takže dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9, 10. Tak plnými kolečky jsem znázornil chybějící počet koleček do 10, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 a 8 mě chybí do 10. Podobným způsobem si můžete pomoct, anebo budete vědět, že 5 a kolik chybí do 10 a 5. Můžu to říct i jinak. Co které číslo musím přidat k devíce, abych dostal desítku? Devět. A kolik chybí do deseti? A jedna chybí do deseti. Myslím, že tohle to není nic těžkého, že to zvládnete. A můžeme se podívat do druhého cvičení. Spočítej a napiš. Třináctku rozdělíme na tři čísla. První dvě čísla dopočítáme do deseti a potom ještě do dopočítáme do 13. 4 a do 10 chybí 6 a od těch 10 do 13 3. 17 rozdělíme. 1 a do 10 chybí 9 a do 17 7. Zbytek už zvládnete určitě sami a podíváme se na třetí cvičení. Aha, to je něco nového, ale ono to vypadá jako to předcházející cvičení. Já mám dvanáctku a tu mám zase rozdělit na tři čísla. První dvě mě budou dávat dohromady deset a potom ještě do těch dvanácti dopočítám. Takže pět a do deseti. Pět a do dvanácti 2. Takže rozdělíme tu desítku. Je to jako na tom pergamenu od matýska pět

Takže jsme si prošli celou stranu 15.